Večer je premiéra skupiny White Light se svým koncertem, má své hosty tady, jedním z hostů je skupina Full Time, to je rocková muzika, která právě teď probíhá, a druhým velkým hlavním hostem je mistr Evropy v elektrickém boogie show Patrik Ullmann a jeho kolega světoznámý bubeník Dalibor Mráz. My jsme vlastně jakoby duo s tím, že připravujeme jako triet a snažíme se spojit jakoby bicí, tanec a zpěv dohromady s tím, že chceme jakoby podniknout nějakou show. A vlastně zkoušíme vlastně tyhle prvky spojit dohromady a udělat nějakou kompilaci těchto různých věcí. Kde všude vás již bylo možno vidět? Tak Dalika určitě na různých akcích velkých, to řekne on sám. Mě konkrétně v talentových soutěžích televizních, mistrovství republiky, mistrovství Evropy, takové ty soutěže, jo, v tom mém stylu, takže... Na co se tady můžeme dneska těšit? Na obrovskou show Dalibora Mráze, výborného bubeníka, který to tady rozjede. A Patrika Ullmanna právě, vlastně několikanásobného mistra vlastně České republiky, Evropy. A teda doufáme, že se nám to nějak povede, je to naše první vystoupení teďka vlastně, kde jsme to jako společné. Pokusili spojit. Společné. Tak vyzkoušíme a snad to teda bude fungovat a líbit se.
Patrik Jurman. Najdeme vás Patrik Jurman.